Opakování učivá, strana 1, cvičení 3. Přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší rovná se. Dáme se do toho. Porovnáme číslo 14, s číslem 18. Kdyby si s tím někdo nevěděl rady, tak ať si veme kruce číselnou osu. Najde si tato čísla. Takže co to máme, kdo si to pamatuje? 14 porovnat s 18. A číslo, které je víc vpravo, v našem případě 18, je vždycky větší. Takže 14 je větší, není. 14 je menší než 18. Tak další. Já vždycky chvíli počkám. 11 porovnáte se 12. 11 je větší? Ne, ne. Menší než 12. 20 porovnejte s 12. 20. Větší? Ano, necháme to tak. 14 porovnáme s 19. Větší? Ne, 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 ne. Menší. 14 je menší než 19. No a poslední. 16 11. Ano, už vás slyším. 16 je větší jak 11. Další sloupečky, no není pro vás žádný problém.